Gratuluju Dušanovi a vlastně i celému jeho týmu vítězství, který, myslím, jsme jim trošku zkomplikovali. Všichni to vítězství očekávali a my jsme se jeli v roli. Myslím si, že ten zápas rozhodly právě ty osobnosti u domácích, které samozřejmě domácí mají o trochu víc než my. A i když jsme se snažili se jich co nejdýl držet, tak právě ta zkušenost v tom závěru asi rozhodla. A spolu s tím to rozhodly určitě naše ztráty, což samozřejmě bylo i zapříčiněné tlakem domácích a jejich útočným doskokem. Tohle je bohužel věc, s kterou my máme dlouhodobě problémy a už to řešíme. Takže ještě jednou gratuluju a tak. Díky Karlovi, teď poprosím Dušana Pohlnického a jeho hodnocení. Tak už po několikátý zápas se podíváme za špatným vstupem do zápasu. Myslím si, že dneska se to znovu potvrdilo, ale ta situace v první půli si myslím, že z naší strany nebyla energie taková jako tyhle ty hráči, tenhle ten tým má potenciál, co se týká hlavně obranného výkonu. Co se týká naší přeporové fáze, stále si myslím, že jsme mohli produkovat ještě rychlejší basket, než jsme produkovali. Zase na druhou stranu si cením výkony jednotlivých hráčů, který dokázali právě pozvednout náš výkon v druhé půli. Jedním z nich je Lukáš Kotas, který si myslím, že dneska do toho zápasu dal hodně moc energie, co se týká právě energie pro tým. Ale na druhou stranu si myslím, že naše hra musí být jednoznačně lepší a proti soupeři, jakým je Jindřichův Hradec, s takovými hráči, kterými disponujeme my, by jsme měli hrát trošičku jiný basketbal. Díky.